pusu. Tak děkuji, aspoň řekni. Děkuji, řekni. Děkujeme, Raduško. Děkujeme. A tady máš Robko. Ty jsi byl hodný, Radinku. A my už zase musíme jít, protože my jdeme dávat dalším dětem. Ano. Tak zaspíváme, Raduško. A nakonec nám zaspíváš písničku. Prší, prší, jen se leje, kam koníčci pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. A kukačka už zakukala, Má panenka zaplakala, kukačko nekukej, má panenko neplakej. No, super. Mikulášovi dáš pusu, Mikulášovi. Jak medvídkovi, jak medvídkovi. A Ježíškovi dá, a Andělovi dáš tež pusu? Ježíšek. A pořád Ježíšek, ne? Teď si myslíš, vypadáme jak Cyril. A super, super. Náhodou jste dobře. Papa, Výborně. Papa. Ahoj.